Vítejte v dalšího vlogu. A do prdele, kde mám motorku? A tady je. Teď už je to správně. Téma dnešního vlogu, proč YouTube nemá rád motovlogy. Včera jsem trochu hovořil, sledoval jsem video právě z Hoteta, mluvil o tom Do It With Ben a Jane the Garden Snake. Prostě s Hoteta popsal asi hezky, prostě YouTube algoritmus, který udává, co prostě je in a co není. Tím pádem vlastně, může říkat, na co se lidi budou a nebudou koukat. No a tím, že vlastně udává, co jakoby bere jako doporučení, tak se právě rozhoduje, na co se lidi koukají. Sám jsem to pocítil tím na svých prvních videích, kde moje první dvě, tři videa měly docela rychle okolo 100 shlédnutí. A teď moje videa i za lepší propagace mají zhruba polovinu. Každý to nějak pocítil, sám celkem říkal, že jeho videa postrádají hodně shlédnutí. Je to zvláštní představit si, že prostě nějaký počítačový algoritmus udává, co je zrovna trendy a co není. Jsem se koukal na nějaká videa, právě motovlogy a podobně. Ještě v létě mi to v doporučených videích házelo odkazy na další youtubery a motovlogery. Ale dneska, dnešní dobou, co vlastně zasáhl tenhle algoritmus, tak prakticky, co mi to tam háže, je videa, který se nedokoukal. Začalo mi to tam házet lidi na skateboardy a lidi, co jezdí na BMX kolech a podobně. Ale i když prostě to nemá s motovlogy žádnou relevanci. Tak prostě verte to tak, někdy něco trendy je, něco není. Já sám osobně jsem trendama nikdy nežil, nikdy jsem prostě nefungoval podle toho, co je zrovna v módě. Prostě je to tak, něco prostě musí dopředu, něco musí dozadu. Takový je svět. Rozhodně mě to neodradil toho dělat další videa, rozhodně to chci pokračovat, chci to dělat dál, právě kvůli tomu jsem tady dneska a nechám si mrznout v prdel. Já jsem jenom proto, že vysvětlo sluníčko, který zase docela zalizá, takže se bojím, že až pojedu z univerzity, tak bude chcát, což snad ne, uvidíme. Tak jo, takže uvidíme, no, prostě co s tím bude dál. Každopádně já nepřestanu točit, rozhodně to sleduj a se uvidíme, no, z toho bude. Zvedovanou to bude nižší, jeho prostě za mě nebude multimilionář nebo něco takového. Nějaký YouTubeový magnát, ale já to dělám, protože mě to baví. Absolutně nesnáším. Sice OK. Ty lidi to tam musí nějak dodat,
to zboží, ale oni zabili celý pravý pruh. Tím pádem se dá použít jenom levej, ale no ok, když je to dodávka, nemám s tím problém, ale tenhle ten týpek, co tamhle stojí, z největší pravděpodobností šel na jídlo. Sakra, toto nemůže nechat za rohem. Nemůže. Nemůže prostě. Ale ok, no, jako se nám, že ho nic nedělám, abych mi to nejradši poletil s rukou pepil, jo, ale to samý jako Slovanská ulice, kde vlastně koleje jsou tam při straně a jezdí se prostředkem. A když někdo chce mě tam zajet, zastavit, tak to prostě píše uprostřed silnice. A to člověk musí čekat, jestli jede tramvaj, nejede tramvaj, je tam nebezpečný. Je to nebezpečný, nesmí se to dělat, ale lidi to stejně dělají a to může dostávat mi to pokuty, jo, ale pořád to dělají, vůbec to nezajímá. Což mi přijde jako absolutní hloupost a lidi, naučte se to trochu. Všude kolem je tu na parkovacích míst a vy musíte takhle stát až idioti. Říkám, chápu, že prostě musíte položit těžký zboží. Jo, doplně do krámu, není tam kde zaparkovat. Dobře, to ještě beru. Ale jakmile nám zastavíš, aby si chtěl na něco podívat, nebo si s někým pokecat, tak jsi idiot. Jsem se těžce unavil z toho odrážení se. Jo. Moc fyzický námahy.